Česka. Přál bych si, abychom nebyli opět pod vlivem Moskvy. To, co vy jste tady 40 let provozovali a jak jste zhuntovali československý národ. Pane ministře, já jsem ročník 81. Já tady zažívám bohužel 32 let výsledku ministrů zahraničních věcí, kteří jsou pod vlivem velkého bratra. Vy se taky jezdíte do Ameriky učit. Jezdil jste se učit do Palestiny dřív, to víme všichni. Takže jako nevykládejte mi pod vlivem koho. Já tady hájím suverénní politiku pro naše občany, protože ti občané vás prostě mají plné zuby. Oni vám jako jasně říkají, vy tady jezdíte na Tajván, aby tady Slováci postavili fabriku na baterie z Číny a Maďaři tam měli automobilku. Prosím vás, nezlobte se na mě, to, co vy dneska děláte, je rozklad tohohle státu. A vůbec nejde o to, kdo má jaké zahraniční politické zájmy. Vy si tady prostě jenom hrajete na to, že potřebujete stíhačky, aby pan premiér mohl do Washingtonu. Vy si tady hrajete na to, že všechno, co řeknou Američané, tak vy v podstatě vaše ministerstvo za 3 hodiny poté zopakujete. Kde máte suverénní politiku České republiky? Já po vás chci jediné, abyste konečně udělali tu debatu a zeptali se vůbec, co je ta suverénní politika, protože to, co vy předvádíte 2 roky na ministerstvu zahraničních věcí, je pouze blesk do prdelkovství někomu. Tak posledních 10 let se tady bojuje s různými migračními vlnami. Evropská unie byla zcela neakceschopná v této věci. Vlastně se na to velmi dlouho pouze dívala. Všichni, kteří říkali, musí se začít něco dělat, tak byli považováni za rasisty a podobně. Dneska se ukazuje, že ten problém vůbec není jenom tady pro státy střední Evropy, ale já myslím, že vítězství Wilderse v Holandsku jasně ukázalo, že téma migrace se stává zásadním tématem ve všech zemích Evropské unie. A za mě, než přijmout to, co je dneska napsáno a to, co pán ministr Rakušan vyjednal, tak to radši ještě chvíli mít ty kontroly na hranicích a přijmout něco, co nebude nevýhodné pro Českou republiku, protože to, co pan ministr vyjednal, prostě nedává jistotu, že nám tady v podstatě budou posíláni lidé, kteří nejenom, že tady nechtějí, ale ani je nechceme my. A to je prostě realita, kterou já odmítám, aby tady nastala. Takže za mě vůbec nesouhlasím s panem ministrem, že ať se něco přijme. Já si myslím, že by se mělo přijmout něco, co neohrozí bezpečnost České republiky. A to já v tom migračním paktu v tuto chvíli nevidím. Co konkrétně vidíte? No, já dostávám husí kůži, když slyším, že tady komunistka lobuje za zavádění hraničních kontrol. To jsme si tady užili 40 já let. Lobuju za bezpečnost českých občanů, pane ministře. Tuhle zemi díky na rozdíl tomu. Od vás, já lobuju za bezpečnost. My jsme vyjednali jako vláda. Pane ministře, já se omlouvám. Já jsem myslela, že když nám tady zadali téma migrace, si ten migrační pakt přečtete. Tak si ho přečtěte a nedezinterpretujte tady. Prostě v podstatě vy tady vytváříte dezinformace pro ty lidi. Protože v tom migračním paktu je to jasně napsané. Je tam povinná solidarita. Povinná solidarita znamená, že když nebudete chtít přijmout, budete se muset vyplatit, ale zároveň říká, že když ten stát nebude chtít od vás ty peníze, takže vám je tady prostě pošle. To je realita, kterou jste vyjednali vy, vaše vláda, váš pan ministr vnitra, to, ze kterým jste vlastně kandidovali v tom minulém období. Takže takhle je to prostě nastaveno. Proto prosím, říkejte alespoň realitu těm lidem a neslibujte jim nemožné. Já za sebe říkám zcela jasně, že ten migrační pakt, tak jak je dneska nastavený, je velmi nevýhodný pro Českou republiku. Česká republika by ho měla odmítnout. Ale chápu, že vy jako Piráti dneska schvalujete smlouvy, které budou znamenat federalizaci Evropy, což udělali vaši kolegové tento čtvrtek v Evropském parlamentu, které v podstatě popřou jakoukoliv myšlenku suverénních států, takže vám je to možná jedno. A když se bavíme o té válce, o tom, že to brzo neskončí, já jsem si vždycky myslela, že v téhle vládě sedí lidé, kteří si ten mír přejí a budou dělat vše pro to, aby to brzo skončilo. Tohle konstatování, že vlastně jsme v pohodě s tím, že to brzo neskončí, mě tak teda hluboce zklamalo. Tohle je výrok, který nám prosím do úst vůbec nevkládejte. Já jsem pouze popsal realitu, tak pokud bych si dával nějaké ta realita na oči, je, že i šéf armády ukrajinské dneska říká, že je nutnost příměří a tak dál a tak dál. Tak to znamená, proč se nepřidat konečně na stranu těch, kteří chtějí. Paní europoslankyně, jestli dovolíte. Já si myslím, že obecně Evropská unie se prostě dostává do toho, že v podstatě všechny ty země nám ukazují, že ekonomicky ztrácí. Celý Green Deal, vymyšlený evropskými a podporovaný i Piráty v Evropském parlamentu, v podstatě znamená likvidaci evropského průmyslu. Ti lidé se obávají o práci, vysoké ceny energii, vysoká inflace. Prostě je to jako několik okolností, které se vlastně dávají v jeden moment dohromady. Nemyslím si, že by to byla
pouze ta migrace, protože tam bylo přesně i to referendum o vystoupení z Evropské unie. Ano, jsou tady konečně politici a to, co my říkáme 30 let, ptejme se lidí na ty zásadní věci, tak dneska se přináší do západní Evropy, kde to bylo úplně nečekané. A myslím si, parlament i díky Pirátům přijal ve čtvrtek v podstatě změny smluv, které jasně říkají, že tu Evropu budeme federalizovat. Ruší se tam právo veta, z Evropy se stává v podstatě i vojenská organizace. Evropská komise bude mít daleko, daleko víc možností. Suverenita členských států úplně padá dolů. Teď v tuto chvíli to Evropský parlament pošle na radu a na radě jednotlivé členské státy budou řešit, zda to vůbec vezmou vážně a budou se tím zabývat a svolají konvent, který by ty smlouvy upravil, anebo zda to berou pouze jako nějaký apel Evropského parlamentu před volbami a nebudou se tím zabývat. Já vás prosím, abyste se tím nezabývali, protože by to znamenalo definitivně to, že uděláte z Evropské unie jeden superstát, kde členské státy nebudou mít téměř žádná práva a to pevně. Zvládáme to bez toho, aniž bychom brali krvavý plyn od diktátora. Ještě se zeptat lidí venku, jak to zvládají s tou obrovskou cenou energii, kterou mají. Každý ano. Vám řekne, že přišly nové složenky kompenzovali a jsme fabriky tady chtějí odcházet, pane ministře, to je jediné, co zvládáte. A kompenzovali fabriky jsme ceny energii, příspěvek na bydlení. Chodí vám složenky domů? Jako vážně? Kompenzovali jsme ceny energii. Já neříkám, že ta situace je jednoduchá. Ale vy jste tady volala po suverenitě a tohle je příklad té suverenity, že si nenecháme držet pod krkem od nějakého ruského diktátora. Já rozumím tomu, že vám se to líbí, aby tady vládla Moskva, ale já to nikdy nedovolím. Ne, vy nejste, vás už nepřijmou ani v Saudské Arabii, ani nikde v Africe, protože vaše zahraniční politika je tak tristní, že se s váma nikdo nechce bavit. To znamená, že vy nejste schopni zařídit žádnou levnou cenu pro ty lidi. A pro mě je podstatné, jakou cenu ti lidé budou platit. Jednal. Green Deal je nějaký rámec, ale jsou přijímána další opatření. Není to už něco, co musíme přijmout, protože do toho bylo nainvestováno tolik peněz a energie a říkat lidem, jde to zrušit, už je vlastně nereálné. Já ale neříkám, že to jde zrušit. Nicméně Evropský parlament si tam dal a členské státy to takto schválili u každého toho nařízení nebo směrnice revize. Ty revize začínají v roce 25. Pokud budou v Evropském parlamentu sedět lidé, kteří opravdu nebudou chtít zničit evropskou ekonomiku, nebudou chtít, aby tady mě celý Green Deal, jako dneska vyšla, nebo včera vyšla studie Američanů, kdy to LNG, které vy tady tak strašně propagujete, tak způsobuje větší škody životního prostředí než všechny uhelné elektrárny v Evropě dohromady. To znamená, pojďme se opravdu vrátit do té reality. Já jsem moc ráda, že pan ministr mi tady řekl, že se musíme připravit na dobu například elektromobility, protože konec konců jeho poslanci to odhlasovali. Ale z druhé strany, pane ministře, vy jste zatím zařídili dva svetry a drahé energie. Nic víc, nic míň, to je to, o čem jsem mluvila. A neopakujte mi tady, že fabrika v Drážďanech bude mít nějaký přínos pro Českou republiku. Vy jste si udělali x výletu, vaši ministři, vaše předsedkyně sněmovny, na to, abyste přilákali investory a zatím se tedy bude stavět všude jinde. Já jsem pro, abychom se připravili na to, že se ta doba bude měnit. Ale vy jako česká vláda v tom totálně selháváte. Prostě stačilo, už toho bylo dost. Pane ministře,